Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 7. 19. 39. 40. 66. 50. 49. 78. 71. 17. 15. 29. 52. 28. 13. 59. 14. 43. 64. A číslo 68. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 4, 4, 7, 1, 5 a 9. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.